Dobrý den, přátelé. Ve videu si krátce promluvíme o hvězdných událostech Dubnu a hned na začátku vymenujeme důležité tranzity. Budeme hovorit zejména o cestě Jupitera znamením Vodnáře, protože jsme mu dosad nevenovali dostatečnou pozornost. Ve videu uslyšíte také otázky, které vás mohou motivovat k správnému pochopení toho, co přináší Jupiter ve Vodnáři. S Jupiterem ve Vodnáři jsem se více zabývala ve videolekcích, které jsem nahrávala pro každé znamení zodiaku na rok 2021. Najdete ih na strankách symbolického myšlení, v sekciji produkti dajte horoskopi 2021, a tam si možete kupiti horoskop pro svoje znamenji, a dozvedjeti se co vam Jupiter konkretnje prinaši. V těchto videích jsem na začátku vždycky řekla něco obecně o roku 2021, různí tranzity jsou tam popsány, a v druhé půlce potom o konkrétnemu znamení mluvím. Takže tam je i Jupiter. Novoluní je v Beranu 12. dubna a úplněk bude ve Štíru 27. dubna. Slunce je v Beranu až do 19. potom je v Býku, Venuše je ve svém znamení v Býku do 15. a Mars je v Blížencích do 23. Relativně dobrá pozice Venuši a Marse je teď. Ja vam već tady rekla ešte par důležitých aspektů v Dubnu. Například, od 7. do 13. dubna Mars dělá kvadrat na planetu Neptun. Je to období podvodu a tajných spekulací. Jakých, těžko říci, my žijeme v nějakém virtuálnom svete, kde je všechno falešné, tak to, co se doopravdy děje, nevíme a velice těžko odhadnout. Co to znamená, ale to může člověk cítit i v svém vlastním životě, že jo? Ten kvadrat, zvlášť pod kućte Beran horoskopu, tak to může být období takových nějakých tajných a věcí, které jsou nepříjemné, nebo vy něco schováváte. Od 10. dubna, a ještě pár dnů, bude efekt Merkura, který dělá sextil na Saturna, a stejný dny Venuše dělá sextil na planetu Jupiter, což je vhodné pro pracovní dohody a obchod. 11. dubna Venuše dělá kvadrat na Pluta, je to kritické pro peníze a hodnotné věci. 15. a 17. dubna je dobře aspektovaný Jupiter, ať se stane cokoliv v tuhle dobu, vždycky to má smysl. To jsou takový šťastný dny. 22. Venuše a Uran jsou na stejnému stupni. Jsou to nějaký výzvy a zvraty, je to zajímavá energie sama o sobě, ale může náhle vyvolat změny v hodnotách, estetické přírody, ve vztazích a tak dále. 24. Merkur dělá konjunkci na planetu Uran. Obvykle roste nervozita v těchto dnech, nějaké rychlé frekvence vnímáme ve vzduchu, hromadí se nám e-maily, takové jako nervózně komunikujeme a tak. 30. je Slunce v konjunkcii s Uranem, na stejnému stupni jsou, kde uvidíme lepší stránku Uranu v Býku. Inak je více mých videích o Uranu v Býku. To, jestli chcete, to se určitě koukněte. On mění naši hodnoty, vztah k Zemi, k planete, na které žijeme, k financím a tak dále. To je velice důležitý tranzit a něco dobrého z toho přijde na konci dubna. Novoluní je v Beranu 12. dubna, což je i den probuzení jara, první novoluní potom, než slunce vstoupilo do znamení Berana. V dubnu se probudí duch, lidé se připravují na nějaký obrat, eventuálně nějaký boj, prosím vás. Změny větší budou v květnu a v červnu, což bude i období zatmění slunce a měsíce. Takže duben je jakási príprava na to, co bude potom, dalších 2 mjesecu. Na den novoluní v Beranu Slunce, Měsíc, Venuše sú v napjatému aspektu na planetu Pluto. Bezpochybně to znamená nějaký zásah Pluta, nebo řekneme slovmi, které by odpovídali ty naši době. Mafie se pokusí zastavit růst, ale každý aspekt je i tym najobtižnejším nečem dobreže. Takže jak tohle prekonat? Takle, že prekonávame strach a uchopíme svoju silu. Takže si řeknete, ale co se mi pak může stát, jako nic zasadě, razumite, co mi nekdo může udělat, tak to je to, imati svoju silu. A tak potom dobro, da vam nikdo nic ne može. Takže sprava znji, sprava novolunije, pokud chceš rust, a rozkvjetat se, musiš se zbaviti strahu. Na novoluniji Jupiter ma trigoni, což je dobrze. O tom Jupiterovi budeme mluviti viceve videu. Ale ještě na novolunije kvadrat mezi Neptunem a Marsem, což je ten problem, kterým jsme se zmínili, to su klamija skandali, je možné, že ljude nekdo podvede, a tak dalje. Inak, efekt toho uprnku nam vidrži do žina 2021. Radije nic ne začinat na uprnjek, prosim vas, zlašnje na tendler. 27. den je, nic ne začinat na novolunji, pardon, sam htjela žici, zlašnje na novolunji v Dubnu. 27. den je uprnjek ve Štíru, což je pravdepodobnje najintenzivnejši uprnjek v roce. Ten nas pripravuje na borljivi kvjeten, a červen, teri bi mjeli přinest obrat. S Jupiterem jsou dobri aspekti, ale není jenom Jupiter, jsou tam inaki i ini kritički aspekti. Slunce je v Býku, Mjesec je ve Štíru na uprnjek, což je konec nebo transformace. Tak to je teď na nas. I transformace vždycky nese nějaký konec. Musí biti nějaká velká, velká zmjena. Zasahuje to i do oblasti financi, ali ne musite se moći bati, spoustu takovih obdoj sme uši prekonali. Jupiter inak zostava v jednom domu jedan rok, a teď bude ve Vodnáři do prosinci roku 2021. Kratce bude v Rybah od 14. května do 28. července, což je velice důležité. Když bude v Rybách, to doopravdy přicházíte što probuzení, duchovní, které potřebujeme, a i zvětšuje tu nějakou humanitu na světě, teď to nemáme. Ale o tom si povíme v květnu. V dubnu, a prvních dvou květnových týdnech, projde Jupiter i posledními stupni Vodnáře, předtím než vystoupí. A my všechny uvidíme efekty jeho tranzitu, bez ohledu na to, že on se tam vrati potom. Teď už je řečeno všechno. Něco jsme se naučili. Něco nam Jupiter dal. Probudil novu víru, novi smisl. On je tam z tejne oblasti gde máme Saturna. Saturn je taki ve Vodnáři. A to je to, o čem sam mluvila ve videi, který vam doporučujem, biste si zakupili, takže tady ne budu do detajlu o tom mluviti. A na mundani rovine Saturn ve Vodnáři prinaši omezenje. Vidite, omezuje společnost, zavira ljude, brani socijalnim zmjenam, omezuje pohib človjeka, slobodu vůbec želo. On uči človjeka negativnim prikladem. Co je sloboda, bratstvo, a jednota. Ale ti jeho negativni efekti Jupiter velice dobře neutralizuje. To plati jak pro kolektiv, tak i pro jednotliv. Nekdo na nas dohliži. Musíme každý den vědět, že jsme chráněni, a modlit se, děkovat Bohu každý den za to, že to není horší, než by mohlo být. V životech jednotlivců, v dubnu a květnu, a první půlce května, Jupiter na posledních stupních Vodnáři říká, vidíš, že to můžeš, vidíš, že jsi to dokázal, vidíš, že to je jednodušší, než jsi si myslel. Jenom tady řeknu neke otázke, ktoré by vas mohli motivovati, integrovati Jupitera ve Vodnáři, ve svem horoskopu. Takže otázka první. Pochopili ste, nebo ne, že biste mjeli mislet netradičnim sposobom v oblasti života, ktorá vas najvice znepokojovala. A to na konci minuleho roku, a začatkem tohoto roku. Bili ste znepokojeni. A teď se musím mislet inak. Druga otázka. Rozumite tomu, že każda vaša mišljenka ovlivnjuje celi vesmir, a každého čovjeka na toj planete. Treći, komu vjerujete? Ne možemo držiti haosu. Máme se naučiti komu vjerujemo. A to bude určiti hodnje naše cestu. Snad vam to půjde správně. Dále, co víte o moderní vědě a technologii? Žijeme v době, když nikdo nesmí být nevědomý. My se máme učit, co všechno na světě existuje a jak se moderní technologie už používá. Dále, co byste měli dělat, aby váš život v příštích letech smysluplně fungoval? Dále, ste pripraveni bojovat za sve djeci? A jaké objeći ste pripraveni přinest pro dobro svih djeci? Jupiter je obecni signifikator djeci, a djeci su ohroženi, ja ne mislim se slišali, to se gdje je šehno ve svete, v Izraele se už pripravuje eksperimenti na djetech, s tim očko. Teď, když tohle dostávají dospělí lidé, to není tak kritické, ale když by to začali dávat dětem, je to velice kritické. A poslední otázka. Našli jste lidi, kteří mají stejné nápady jako vy, stejné ideje, stejné vize, s kterým budete i nadále bojovat za svoju svobodu? Víte, teď člověk nic nedokáže sám. Inak, prosim, Jupiter ve Vodnáři. Jupiter ve Vodnáři je v klasické astrologiji, v tom je neutralni. Není to ani dobra, ni slaba pozicija. Ale na zakladje mitologije vime, že principi Jupitera su primo opačne, než principi Vodnáře. Jupiter je božji moc, učitel, guru, a najviši poznanji. V njem je něco elitarského. Zatim, co vodnar je znamenji masi, običajnih ljudi, rovnosti, všeh, davu, a tak dalje. A vidimo ve svete jednu zajímavú vec, že vlady všech zemlji svijeti, takzvane eliti, su nini vice než inde odjeleni od lidi. Vladi vladnu ve svih stateh, nad njimi je ovšem neviditelni pan, elita všeh elit, který im dal pravo uražet lidi, uražet zdravi rozum lidi, a ponižujucim sposobem je ničit. Jakim nekdo dal to pravo? Vidiranjem, uplatki, a slibi. Im je njeco slibe. Enom im. Nam ne. To však ne bude, protože da Jupiter žeo, který bez ohledu na jeho božsku podstatu otevira příběh krádeže ohnje Bohu, čim v nas oživuje arhetip spory proti omezenjim, a tim otevira příběh o Prometea. Možemo to však chápat jako období, v kterém Bůh pomáha krádeži ohnje. Takže lidem se dává znak spousta toho, co bylo dříve skryto, co patřilo pouze nějaké elite nebo Bohu. Dnes často kritizujeme moderní technologie, ale moderní technologie a moderní věda ne funguje pouze proti člověku, může mu i pomáhat. Co se děje, jenom mi o to moc nevíme. Nejprve se ale podíváme, co znamená Prometheus. Prometheus je v dějinách lidstva se objevuje jako revolucionar a komunista. Měli další funkce, považují ho za symbol tehnické civilizace. Mitus o Prometeovi byl velmi dominantní prvních 20 let minulého století, kdy proběhla první ruská revoluce, potom se rozšířil komunismus, potem nastala hospodárska krize v Německu, a potom začala Druhá světová válka, potom šišeknih v Ruziji. Mezi 20. a 30. lety minulého století a naši dobou dnes egzistuje nespočet paralel. Jelikož sem se timhle zabivala, timhle obdobím 20. let minulého století, hlavně skrze umjenje literaturu, pripravuji se na vydanje članku njakih Takže mnozi uvidí, že to, co se děje nyní, není nové, naopak již bylo. Ovšem, o tom je spousta knih, ale říkám, něco vytisknu i já. Takže o tom svědčí práce i ruských filozofů, co se dělo minulých století, svědčí práce ruských filozofů a duchovenstva, umělců taky, hlavně těch, kteří utekli z Ruska po revoluci. Například většina lidí ví o Berdyaevovi. Berdyaev je jeden z nejznámějších filozofů z 20. letech, který byl emigrant a psal o svojí době, že to je doba konce světa, že je to doba apokalipse, nejhorša ze všech dob, konec všech věcí a tak dále. I dnes mnozí říkají, že je to konec světa a poznávají symboly z biblické apokalipsy. Člověk by ale měl vědět, že k tomu už jednou došlo, možná i víckrát, protože to se stává během dějin. Není to nové, jenom se teď něco stěhuje na západ, co se stalo v 20. a 30. letech na východě. Nicméně, svět je dneska globalizovaný, tak něco, co patří západní civilizaci, prožívá velká část světa, protože procesu globalizaci západní civilizace pronikla do mnoho části světa. Že v podstatě můžu stáhnout do té svojí krize, do toho svého totalitarizmu i ostatní, což se samozřejmě nestane. Ve slavné knize Ikona a sekera, nebo to, co seče, nevím, jak se přesně říká, autor Billington říká, že ruský prometeanismus z počátku minulého století sobě nese určitou náboženskou temnotu. Zatímco západně obsahuje utilitarní scientismus nebo dokonce náboženskou imaginaci v sekulární podobě. Nerekla bych, že teď třeba pro Rusko platí totež, co psal Billington, ale pokud jde o západ, vidíme, že utilitarní scientismus, nebo jak tomu dneska říkáme technokracie, a eventuálně můžeme říct transhumanismus, se tam jako jeví, že jo? A vnucuje se i nové náboženství, které nemá nic společného s Bohem, takže je ve hře zase sekulární, teda neduchovní náboženství. Pozor, komunismus byl něco takhle podobné jako sekulární náboženství. Nové náboženství je nyní co? Je to očko. To je velká část toho. Jak je to možné? Někteří se budou ptát. To je možné tak, že se lidstvo nejdřív uvádí do stavu transu a hypnozy. Potom se mu nabízí prostředek, který ho zahrání. To je to tady pichnuti. A potom to bude řešení pro všechno. Takže tohle očko nemá konce. Je to prostě spasa a vždycky přijde, když je problém. Takže člověk by měl být závislý na technologii. Na tom by měl být závislý jeho život. To je ta vize. Připomínám, že jsme ve válce, to jsme si řekli mnohokrát. Jaký nový světový rád bude, ale je velká otázka, kdo ho založí. My vidíme tady doopravdy nějaký prometeanský scientismus a ten by měl nahradit přirozený život člověka. Je to něco jako sci-fi. Jestli jste četli ty knihy, tak vidíte, o co jde. Mnozí ale přemýšlí, kdo by to vůbec dělal. Tvůrce celého toho projektu můžete nazvat fašisti, bolševiky, kolonizátory nebo bandity z Davosu, to je její nové jméno. Ale oni jsou vždycky stejní. Vždycky dělali to samé, ale lidé věří, že všechno je dobré, že nic se takového neděje, takoví lidé nejsou na světě. To se furt děje a lidé furt říkají, ale ne, tak něco špatné by neexistovalo. Lidé tedy žijí v celé iracionálnému stavu a ve stavu nevědomosti. Tak když by se nám nestalo to, co se nám stalo v roce 2020, tak velký počet lidí by se nezbudil. Všimněte si prosím, že na počátku minulého století reagovalo Rusko na svoji apokalypsu, filozofii a avantgardním uměním. Zatim to co teč zapadnje civilizacije, které zaživa teč svoji apokalipsu. Nemamo svivinutu filozofiju, u umjenji vůbec nema. Ta filozofija bi bila ve formije transhumanizmu, to je o, což znamená, že to je ten hrubý scientizmus, nebo ta tehnokracije, velice krute podobje, a tam su samozrejme totalitarni mediji, tam je teror medijih, který pomáha vytváření tomu sekularizovaného náboženství. Jedna vec je vždycky pravda, vidíte, že to, co je duchovní, ve svojí cestě z východu na západ se vždycky materializuje. Podívejte se na další paralelu z pozdějšího období 20. století. Jak Číňanům vymývali mozky v období Mao Ce-tungu? Tím, že ji někdo probudil třeba v noci, jeden z příkladů. Probudí uprostřed noci, všechny začnou křičet a mávat červenýma knihama, hodí ven, čtu nahlas manifest komunizmu, kriči malé meno a tak dále. Vidíte, medija a vlady všech globalistických zemí svijeta delaju to same, ještě je to i horší. Kličem k indoktrinaciji, a vimivanje mozgu je nejdříve indukce ideji, a potom opakovanje. Nyní už nikdo nemusí lidi budit v noci a nutit, aby se dívali na něco. Oni se sami dívají na svoji mobilní telefony a sami tohle beru. A každá globalistická vláda tenhle proces pouze kontroluje. Mluvíme o Jupiteru tady, která je planeta a symbol skutečného poznání, teda nikoli informaciji, ale znalosti zakonu karmi a darmi, znalosti univerzalnih a božskih zakonu, které se objevují vždy a ve všem su přitomni, v každému segmentu človjeka a života. Vidite, to najlepe uči vedije, vedanta eventualno. Skutečne poznanje pohazi z duhovni oblasti, nikoli s hmoti. Jupiter ve Vodnář je vjedec, ali on tady nema tak silnu intuiciju, jako obvykle. On tady prostrednictvom analizi, a moci anticipacije, ziskava znalosti, a može predpovidat budućnost. Ma vize budućna. Znači, to je doba gdje moderni tehnologije kvijete, a vjedetski objevi možu biti fantastični pro človjeka. Jenom nekdo i využiva nesprávnje. Vi vidite, že v dnešnjoj dobi egzistuju, možda ne vidite, lejzeri, který působí ze satelitu, a spousta lidí, který hodně mluví o nečem, co není součást indoktrinace, hned zamru, protože se im rychle něco pokazi v těle. Zverenila sam inak novu přednášku na webovkách, a ta přednáška se menuje Na cestě prekonání zla a duchovní obnovy. A velmi vam i doporučujem. Tamo vidite, že je program zla, v čem žijeme, není to nova vijest, to se občas jevi. Liši se trochu od toho, co bilo dříve, ale je to ono, to same. A prednášce sam rekla, jak možeme proti tomu bojovat. Hlavne začit s sebou. Samozrejme, uvidite i ti prednášce, kličove je poznanje. Kdo ne vidi, co se tež na svete deje, tako nic se ne djeje, všechno je to dobri. Znači, ne bi že to vi mislili psihopatija, velice zli lide. Tak ti lide, pokud tomu ne htije vježiti, pokud to ne vidi proste, tak može se im stati, že se dobrovoljne rozhodnu bitve vjezdeni sveho nevjedomi, v temnote nemoci, a v zavislosti. Zavislosti na svemu robotitskemu stavu, robotitskemu uvozovkah. Vemte prosim ten příklad, že to očko, že se na tohle ne vztahuje žádné pojištění, ani za ruku ne poskytuje společnost, která i vy radi. Sam člověk musí podepsat, že to chce. Nam se děje velké zlo, a z hlediska duchovních věd vždycky zlo má svoju funkciju, má něco naučit člověk. To je o to, o čemu ovim ti prednašce. No, lidé stále řekne, ale spousta lidí umírá, je to falešné. Ne, falešné tohle není. Ale připomínám, že Carl Gustav Jung, když léčil svoji pacienty, řekl, že psi můžou mít i blechy, i vši. Doufám, že chápete tuhle metaforu. Pokud se obdukce nedělají, tak jak my víme, z čeho někdo zamírá. A potřebujeme opravdové znalosti, jestli chcete i informace. Jupiter není planeta informací, ale dejme tomu i informace. Musíme prostě vědět a ne vymýšlet nebo akceptovat podvody. Dejte si pozor například na lži také o klimatu. My se ne ohříváme, prosím vás, naše planeta. Naša planeta se ochlazuje. Takže všechny peníze, které beru, jako na změnu klimatu, se používají k nečemu jinému. A spousta zemí podepsala, že na její teritoriji můžou dělat experimenty s počasím. Co je cíl? Cíl je zničení biologického života na Zemi. Nebo pokud ne, tak mi řekněte možná něco jiného cíla. Jestli se chcete dozvědět o tom, že se mi právě ochlazujeme, podívejte se, na YouTube je spousta videí o Milankovićovih ciklu. Takže existuje Milankovićovi cikly. Je to Milutin Milanković, jeden vědec, který založil vědu o klimatologii a ukázal, jak to funguje. Jupiter v roce 2021 není planetou revoluce, ale prostřednictvím vodnáře, který symbolizuje lidi a masy, přináší poznání, přináší světlo pravdy a takhle může pohnout a probudit lidi. Dokonce obětuje se tady kvůli lidem. Víte, tady se někdo, i ty síly existují na světě, že se někdo i obětuje hodně pro nás. Někdo říká, že pravda je někdy bolestivá, já si myslím, že ne, pravda vždycky osvobozuje, takže učit se, učit. Může se zdát, že lidé zůstávají sami, že se demonstrace a protesty nedaří, není to pravda, prosím vás. Když stane hodně lidí, velice velký počet lidí, když vydrží hodně dnů, tak přijde i pomoc. Přesně o tom mluví Jupiter ve vodnáři. Pomoc přijde, až lidé učiní první velký vědomý krok. Jupiter ve vodnáři je tu, aby pomáhal a osvěcoval lidé. A říká, člověk je stvořen ze světla a proto ho světlo uzdravuje. Světlo jsou znalosti, světlo je pravda, světlo je vědomí, světlo je dobro, světlo je láska. Protože jsme na hranici tohle dopravdy jako lidstvo v celku pochopit, tak to je důvod, proč je tak velký nátlak a pokus o preprogramování člověka. Všimli ste si, že tady hodně mluvíme o nějakém probuzení, že jo? To jinak byla hesla i v době, kdy se na začátku minulého století šíril komunismus a další izmy. Pamatujete si určitě proletáři, probuďte se, spojte se a tak dále. Vidíte, to se teď deje znovu, jenom teď to má jiný význam. Vjenujte prosím pozornost paradoxnímu faktu, že na počátku minulého století nebyla velká potreba probudit nějaký proletariat, protože neexistoval. V mnoha zemích světa vůbec nebyla dělnická třída, pouze v Anglii, v pár nějakých vyvinutých zemí, lidé většinou žili na vesnici. Mělo v tuhle dobu dojít k duchovnímu probuzení, a to s pomocí vědy, rovněž jako nyní. Teda v tuhle dobu objeví Nikoli Tesli, o kterém se často zmiňují, mohli v té době posunout vývoj lidstva na úplně jinou stránku. A my bychom zažívali něco jako duchovní probuzení skrze vědecké objevy. A ten náš duchovní život by byl jinak. On by byl obohacený znalostmi, které jsou jakoby ve vedách, když je i matematika součástí duchovního života. Ale tomu bylo zabraněno. A my jsme 100 leta více žili s válkami, se studenou válkou, ve stavu napětí, s komunismem, což byl samozřejmě projekt, s falešnou demokracií, falešnou svobodou a tak dále. A nyní by měla proběhnout nějaká jejich nová banditská reforma světa, které by zase oni byli ti, kteří převzali roli Boha vesmíru, ale nám nikdo nebrání probudit se tentokrát a nedovolit banditům, aby vládli. Takže v minulém století namísto duchovného probuzení, které se jevilo na začátku století, bylo velice jasné, konec starého světa, začátek nového, a namísto, aby začalo něco doopravdy nové a kvalitné ve prospěch lidstva, lidstvo prožili šílené století. Dostali fašismus, komunismus, falešnou demokracii, všechny hruzy, a pokud se nebudou bouřit, teď dostanou technokracii, transhumanismus, robotizovaného, čipovaného člověka a tak dále. A to potrvá potom dlouho do doby, než se zničí, ne dlouho jako nějakých 20, 30, 40 let, než se úplně zničí život na Zemi. Jinak o tom útoku na ten biologický život na Zemi se mluvila ještě v prednášce, které už delší dobu na stránkách symbolického myšlení jmenuje se Jaký je rozdíl mezi včelkou a letadlem. I na tohle se můžete kouknout, nebo jsem ještě mluvila i ve videu Techno. Zde vidíme teď něco ještě, o čem mluví Jupiter. Jupiter je planeta mitotvorného principu. V dnešní době takzvaní vládci světa vytvárají taky mity. To, co dneška vymýšlejí, to je, že všechno bude smart. A teď člověk má věřit na tohle smart, že mu to zlepší život. Jako bez toho nemůže. Bez něčeho digitálního na dálku. To už nemůžeme vůbec. Jo? Nedej Bůh, že bychom vyvíjeli svoje vnitřní schopnosti. A ne, všechno udělají ty smart věci. Je to v podstatě nový totalitarismus. On patří spíš západní civilizace a může být, že kvůli tomu se svět musí rozdělit v geografickému smyslu na dvě, tři části minimálně. Ovšem, ten západní svět to nemusí projít tímhle úplně tak drasticky, jak to mělo východní svět jednu dobu v minulém století, můžu si to vědomě vysvětlit a zbavit se toho. Pokud si dovolíme říci, že era Vodnáře postupně nastupuje, dejme to, už 100 let se javí nějaké příznaky, dalších 200 let se bude něco takového jevit taky, tak co nám může přinést pozitivného tomu lidstvu? Podívejte se, co by byly pozitivní stránky. My bychom chodili po světě bez jakýchkoliv dokumentů, jak to bylo v dávných časech. A nikomu bychom neplatili daň, protože nepotřebujeme platit daně, když nemáme hranice mezi zemí a národy, které nepotřebujeme mít. Navzájem bychom si odpouštěli a kultivovali poctivost mezi lidmi, svobodu, přirozené chování. Kultivovali bychom svoji biologickou a božskou podstatu, rozuměli zákonům přírody, respektovali je, chránili naši planetu a všechny dáry, které nám dává z jejího luna. Rovnoměrně bychom rozdílovali pozemské dáry. A tím by nikdy nebylo zapotřebí rozdělovat státy a dávat daně, že všechno bychom měli stejné. Potom bychom se léčili přirozeným způsobem s pomocí jemných frekvencí a nových věd, o kterých ještě nevíme. Nebo bychom používali to, co už teď ví moderní medicína a fyzika, co už je od lidí schováno. Porozuměli bychom všem bytostem na této planetě. Byli přátelé s každým. Svobodně se spojovali a tvořili ve prospěch všech. Učili by svoje děti přirozeným způsobem a podporovali rozvoj duchovních možností člověka. A tak dále, a tak dále. Já vím, že si někdo řekne, že něco z toho, co jsem řekli, připomíná nějakého komunismu. Prosím vás, komunismus v určitých ideích, samozřejmě, tom, že jsou všechny stejný, byl dobrý, stejně jako nějaké parole francouzské revoluce a podobně, to neznamená, že bylo dobré potom použít toho. Kapitalismus dosáhnul svého vrcholu a sam sebe zničil, a mi dopravdi potrebujeme určiti tip socijalizmu, a to je přijde. Jaké forme přijde, to je na nas, mi to možeme určiti. Není to něco, čeho by se člověk měl bát. Všichni by měl pochopit, že my jako lidstvo můžeme fungovat, že každý má dost pro sebe. To neznamená, že to bude teror. A tímhle v podstatě začíná nová éra. Predstavte si taky dále, prosím, co potřebujete. Potřebujeme pozitivné vize, opravdu kvalitné vize budoucna. Taky vymýšlejte volně, nikdo vám tomu nebrání. A ja vám moc krát děkuji, to je pro zatím vše. Doporučila sam vam různý videa. Na stránkách symbolického myšljenju su i konzultace, gdje bi vam se duhovni astrologiji, astropsihologiji. Pozastavila sam pro zatim nahrávky na MP3, audio nahrávky. Ja si to teď pustim v dubnu, si možete i tohle objednávat. Taki imam konzultace s Feng Shui, a djelam konzultace na zakladje Theta Healingu, což je velice kvalitnija, velice rihla metoda duhovnje energetski lečbi. To še vam doporučuji. A jestli se vam tohle video líbilo, tak lajknete, prihlaste se na můj kanál. Ja vam moc krát děkuji předem za všechno. A přeji, abyste získávali opravdový znalosti.